je Jolanda. Šlastík Plamínek. Malenka Pastelka. Užijte si toho na plný pecky. Protože tady máte kartářku Janu Demeterovou. Gong a jedeme. Opět jsme tady. Přestávku jsme měli. A dneska opět žijeme. Jdeme na to, jdeme. A chci, abyste si mě tak zapamatovali jak nikoho. Protože já jsem pro vás a vy mě chcete. Já se ptám. Ptej se na co chceš. Zavolej, zavolej, zavolej. Já se ptám. Jestli máte boreliozu nebo chlamydie. Já se ptám. Tak to se blbě jste se zeptala, paní, protože... Já se ptám. To je blbá otázka, tak blbá odpověď. A já se ptám. Kde pak mám tu pixu osušenek? Hodně si trpěl a hodně si hladoval. Zlatýho kuka jsem tam nenašla. Nevzáptejte a zavolejte. Nikdo chodí do hospody, nikdo hraje automaty, nikdo kouří mahurenu, jo? A? Dobrý večer. Čakry. Tromka. Čakry. Tromka. Čakry. Tromka. Teď vám harmonizuji auru. Tromka. Čakry. Tromka. Čakry. Cigánka. Ano! Gól! Tohle to lidi. A vlastně ty lidi dojdou k lékaři. Takže zdravo. Zdravo. Zdravotně tam něco postoupí. V tom krku je to opravdu, to může být o zavřený pátý čakře, ale není úplně zavřená, je tak na 40 stupňů. Ne, že bych se vám smála, já kašlu, protože kouřím, jo, tak to mám. Joj, chudák. No, to je paní Hotová. Bože můj, ochraňuj, tak ti žehnám. Samozřejmě, děkuju. Jako máma. To je hovno platný. Nejsem namyšlená. Nebudu vám hát, není to můj styl. Kopě toho do prdela. Boj se. Já vám zpravila čakry. Do prdela. Ale já ne, já jsem čistá bytost. Jste nemocná, vrace vás nemine. Pane Bože, co si počnu? Nevím, nevím. Denně sněste tak 20 mandiček. Hovno. Lové, láve, lové, láve, lové, láve. Dávám vám tam šambalu 1024. Lové, láve, lové, láve, lové, prima, láve, 0,03. Smrde.